všechny buchty, všechno máte, zadarmo ne, zadarmo ne. Jsem se spletl, se to stává, 10 korun, nikdo to by nebral. Řekni mi, kdo by to nebral. Protože kdo by to vyhrál. 10 korun, nikde neseženete, tak kupujte. Ne. Proč se tady na mě čumíte? Kup si aspoň tady tuhle. Ne. Nechci si koupit buchty. Tak ne. Víš co, hrajem dál, možná si koupím. Dobře, my vám budeme zpívat, ale kupte aspoň buchtu. 1 koruna. 2 koruny. Romana, půjdeme na myší díry. 3 koruny. Dobře, 1 koruna. To je dobrý nápad. Další cíl. Myší díra, to je dobrý nápad. Co říkáte? Myší díra, to je dobrý nápad. Daj mi už na kytaru, já nemůžu to zpívat. A to ani nemůžeš pak chápat.